Školník první základní školy nám zavolal na linku 156, že v areálu školy se vyskytuje větší množství divokých prasat. Strážníci přijeli na místo, zajistili společně s policisty bezpečnost procházejících osob, takže zastavili průchod té ulice, poskytli součinnost myslivcům. Byli tam 4 dospělí a 4 selata. Nejdřív jsme snažili se vytlačit pomocí psů, to se nedařilo, takže jsme skončili na tom, že jsme použili dělbuchy. Ani po dělbuchách nešli prasata ven, tak jsme to potom zkoušeli pomocí hasičů, kde se nám to povedlo je vytlačit do díry ven a do volné přírody. Jelikož to bezdomovci a takový spoluobčané krmí prostě z ruky, tak oni ztrácí přirozenou plachost a dostávají se právě do blízkosti obydlí a dochází tady k těm kontaktům potom nemilem. No. V areálu nemocnice jsme pronásledovali divoký prase, kdy toto prase vyběhlo proti kolegovi a kolega musel použít služební zbraň a společně s myslivcem prase zastřelili.